Milé dámy, milé kolegyně, milí pánové, kolegové, vážení hosté, jsem moc ráda, že se tady dneska scházíme v Grébově vile, že jsme překonali ranní drobnou energetickou krizi. Říkali jsme si, že v plném sále krizových interventů to zase nebude tak těžká věc, tak těžký úkol. Možná, že tváří v tvář krizím našich klientů si tak i můžeme vydechnout a říct si, že udělat tady z toho bez elektřiny takový globální panel by vlastně taky nebyla špatná výzva. Každopádně elektřina už funguje, takže naši hosté mohou v klidu přednést svoje příspěvky tak, jak si je připravili. A já doufám, že společně strávíme den, který nám přinese to, pro co jste si dneska přišli. Ostatně budeme moc rádi za vaše zpětné vazby. Když jsme připravovali konferenci s týmem Linky seniorů a uvažovali jsme o její symbolice, dlouho jsme na to nemohli přijít a velmi překvapivým autorem symboliky byl nakonec náš webdesigner, protože možná i vás, ale nás rozhodně, překvapil kámen, který zakrývá střídavě název konference Zprávu o potřebách a rovnováze. A je teď jenom na nás a na vás, jakou symboliku tomu kameni přiřadíme společně. Jestli to bude kámen mudrců, nebo jestli to bude skrývat jiný tajemství. Ostatně kamenů je tady víc, dostane se na ně. Společným cílem týmu, který připravoval konferenci, bylo podat zprávu, respektive společně s vámi zkusit pojmenovat, jak rozumíme potřebám dlouhodobě pečujících o seniory. Jak rozumíme tomu, jak nenaplnění potřeb vede k frustraci a jak jsme se svými klienty v okamžiku, kdy frustrace ústí do krize. Současně se nedá pominout to, že poslední 3 roky byly pro nás všechny jako něco, co jsme nikdy nezažili. Tváří v tvář pandemické krizi, teď ve válce. Všechno se týká našich klientů, všechno se týká pečujících, všechno se týká těch lidí, o které je pečováno, těch, kteří ještě pamatují pandemie a války, a všechno se týká nás jako profesionálů. Já jsem moc ráda, že mezi námi můžu přivítat hosty, kteří se v tom angažují profesně, ale velmi výrazně i lidsky. Jsem moc ráda, že na české politické scéně existují politici a političky, které se rozhodly věnovat se oboru, který není jejich původní profesí, do takové hloubky jako místopředsedkyně sněmovny Olga Richtrová, kterou tady vítám a prosím jí o úvodní pozdrav. Jde to? Ano, skvělé. Moc zdravím, srdečně zdravím a jsem tady dnes, myslím čistě proto, abych vám poděkovala za vaši práci a popřála vám, ať tady načerpáte co nejvíc sil a vzájemných zkušeností a sdílení, které vás pak posílí na té profesní cestě. A současně jsem si říkala, že se jenom stručně podělím. Já jsem tady kdysi byla na konferenci korpusové lingvistiky v tomhle sále, čili na úplně jiném tématu. A bylo to v době, před mnoha lety, kdy jsme pečovali doma o babičku s Alzheimerem. Měli jsme ji nakonec doma 7 let. A říkám to proto, že jsme přesně hledali informace, hledali jsme zdroje, podporu. Měli jsme štěstí, dostalo se nám ji od geriatrické paní lékařky, ale věděli jsme, že ve svém okolí máme spoustu lidí, kteří takové štěstí neměli. Takže jsem moc ráda, že neformálním pečujícím v Česku se bude dostávat profesionální podpory, která bude zaštítěna i vlastně pomocí z Ministerstva práce a sociálních věcí.
Vlastně v minulých letech jsme se nejenom za Piráty ve sněmovně, ve spolupráci s mnoha dalšími stranami snažili, aby neformální pečující se staly cílovou skupinou. Abychom konečně jako země akceptovali, že tak jako se starala naše rodina, tak se takových rodin stará vlastně 1,5 až 2 miliony. Obrovské číslo. A ještě jedno přání na vás mám, ať i v okamžicích, kdy čelíte velmi těžkým situacím, ať prostě nestrácíte to vědomí, že to má veliký smysl. Že třeba situace, která bude těžká pro jednoho klienta a vy se s tím budete sami těžko vyrovnávat, tak vám nějakým způsobem se zúročí v budoucnu a třeba i díky těmto sdílecím konferencím se podaří ta řešení nalézt. A prosím, neváhejte obracet se na mě jako na Olgu Richterovou s těmi podněty, s těmi návrhy, jak nějaká důležitá řešení prosadit. Já jsem ve spolupráci s mnohými z vás, děkuji za to, ale současně vím, že někdy je, když člověk na tu politiku kouká, snadné ztratit víru. Nestrácejte ji. Krásný den. Se omlouvám, není to z neúcty k vám, musím běžet hlasovat. Takže moc se omlouvám a držím palce. Moc děkujeme za žluté úvodní slovo. Super, loučíme se, děkujeme. Když se vrátím k symbolice kamene, přemýšleli jsme trošku o tom, jestli je kámen stejný zvnějšku i uvnitř. A rozhodli jsme se, že tuhle otázku tady necháme ležet na stolech a proto vás bych ráda vyzvala, abyste během přestávek, nebo klidně i jako teď, ale to chápu, že není úplně komfortní, přicházeli a ohledávali, ohmatávali, rozsvěcovali. A? Výborně. Zároveň je dnešní konference trochu výroční, protože společnost Alpida, obecně prospěšná společnost, byla založena před 20 lety a já tady s radostí vítám jejího nynějšího ředitele a prosím ho, aby se s námi taky přivítal. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za slovo. Děkuji Olze, která už tady není, ale děkuji za to, že převzala záštitu na touto konferencí. My se tady v těch krásných prostorech Grébovy vily potkáváme už po třetí. Tím současným tématem nebo tím dnešním tématem je krize neformálních pečujících v kontextu dlouhodobé péče o seniory. A je to velmi důležité téma, protože v České republice denně pečují o seniory 2 miliony lidí. 2 miliony rodinných příslušníků, kteří dlouhou dobu neměli žádnou oporu, co se týká cílové skupiny u Ministerstva práce sociálních věcí. A já bych chtěl tady poděkovat paní Řehákové Fučíkové za to, že se to změnilo, že už tu oporu mají a že mohou čerpat příspěvky na svoji péči a že se také mohou vzdělávat a že mohou mít oporu od vás. Jak bylo řečeno v úvodu, Elpida byla založena v roce 2002 a v září toho roku se poprvé stalo, že někdo uslyšel ve sluchátku telefonu Linka seniorů Dobrý den. Od té doby se stalo strašně moc věcí a my jsme jako Elpida k Lince seniorů přidali celou řadu dalších projektů, jako je například Centrum Elpida, což je vzdělávací a kulturní centrum, do kterého dochází ročně 2,5 tisíce lidí a další se připojí online. Právě v době koronaviru padl u řady seniorů ten strach a obava z toho virtuálního prostředí a k našim kurzům se připojovalo přes 1000 lidí, což je ohromné číslo. Už od počátku měla Elpida ve svém DNA vetknuto, že chce měnit pohled společnosti na stáří. A já jsem rád a myslím si, že se nám to díky našim dalším projektům daří. Z těch dalších projektů je to například časopis Vital Plus, respektive Vital, se kterým se můžete seznámit tady v předsálí. Je to festival Old School, který vlastně spojuje mezigenerační projekty nejenom v Česku, ale i na Slovensku. A v neposlední řadě jsou to třeba Ponožky od babičky, což je takový veselý projekt, v jehož rámci 200 babiček vlastně z celé České republiky plete ponožky z darované vlny. Chtěl bych v úvodu
ještě jednou moc poděkovat celému týmu Linky seniorů, bez které bychom se tady dneska nemohli setkat. Moc děkuju a přeji nám všem a vám všem, abyste na konci tohoto dne odjížděli s novou inspirací, s novými informacemi, abyste ve svém náročném a záslužném poslání mohli pokračovat, abyste hlavně dokázali lépe pomáhat pečujícím. Děkuji vám za to. Děkuji za milé přivítání. Když se podíváme na kámen na webových stránkách, nevím jak vás, ale mě na začátku trošku rozčarovalo, že zakrývá ten název a měla jsem pořád potřebu ho jako někam odsunout. Ono se to stane, když trošku scrollujete, ale pak zase zakrývá něco jiného. A pak jsem si řekla, že je to vlastně ten obraz, že vlastně jsme často svědky toho, že pečující pro velké úsilí, které vynakládají na péči o svoje blízké seniory, tak často zakrývají nebo nemusí vždycky mít kontakt s potřebami vlastními, že to vlastně známe, že ten obraz je nám nějak blízký. A proto jsem moc ráda, že Ministerstvo práce a sociálních věcí se rozhodlo odkrýt, zvědomit, pojmenovat a zařadit do strategických materiálů téma pečujících jako cílové skupiny, pečujících jako lidí, kteří vykonávají velmi významnou, byť trhem neprocházející a tudíž neviditelnou a neplacenou práci. A ráda bych tady teď přivítala paní Janu Řehákovou-Fučíkovou, vedoucí oddělení stárnutí a sociálního začleňování, která představí strategický rámec přípravy na stárnutí společnosti mezi lety 2021 a 2025 právě s tím tématem, o kterém jsme teď mluvili. Prosím. Děkuji za slovo. Vážení hosté, je mi velkou ctí, že můžu představit strategický rámec přípravy na stárnutí společnosti 21 až 25, ale nejprve bych chtěla panu řediteli poděkovat za poděkování, ale nechci si přisvojovat zásluhy, které nejsou určitě mé a ani jen mé. A já děkuji svým předchůdcům a mnohým současným kolegům, kteří tady dnes jenom nejsou. Takže tak bych nerada, abych si přisvojovala zásluhy někoho jiného. Vážení hosté, my jsme velmi rádi na Ministerstvu práce a sociálních věcí, že se podařilo po letech čekání, opravdu po dlouhé době, 13. září 2021, na vládě schválit strategický rámec přípravy na stárnutí společnosti. Jsme za to rádi hlavně z těch důvodů, že celkový rámec a podmínky pro přípravu na stárnutí zajišťuje stát. V strategickém rámci říkáme, že to, že vlastně klíčová role je potom těch dalších aktérů, zejména krajů, obcí, ale také zaměstnavatelů, neziskového sektoru, který nemůžeme pominout, akademické sféry a médií. Role státu a samosprávy by samozřejmě měla spočívat v zajištění v takové prostředí, které umožní kvalitní život a autonomii bez ohledu na věk člověka a bez ohledu na jeho zdravotní stav. Strategický rámec přípravy na stárnutí společnosti se domníváme, že je nadčasový materiál, že je průřezový materiál právě proto, protože seniori nejsou homogenní skupinou. Proto materiál prochází vlastně celou řadou opatření, které jsou shrnuty v takzvaném desateru tohoto rámce. Pokud byste si chtěli doslovně přečíst celý strategický rámec, tak stačí si najít webové stránky Ministerstva práce a do vyhledávače si zadat přímo název strategický rámec přípravy na stárnutí společnosti 21 a 25 a budete mít celé jeho znění. V současné době na ministerstvu začínáme připravovat akční plán, navazující akční plán, který bude rozpracovávat jednotlivá opatření dané desaterem. Vycházíme z toho, že česká společnost stárne a že se změny dotýkají všech oblastí lidského života. Že chceme zabezpečit, zajistit důstojný život dnešních seniorů, ale i adaptaci společnosti jako celku na demografické změny, které ovlivňují život v následujících desetiletích.
Víme, že stárnutí společnosti je fenomén, který vyžaduje i vlastně chápání seniora v jiném kontextu. Představy, které máme, nebo které jsme, možná můžu říct, dosud měli, vychází o lidech určitého věku a opravdu dnešní senior už není babička s šátkem na hlavě, která pracuje někde na poli, ale senior prostě vyžaduje chápání tohoto pojmu jako takového. V současné legislativě nemáme zavedený a definován pojem senior, ale myslíme si, že to není potřeba, že můžeme změnit chápání seniora pouze vlastně osvětou, takže budeme pracovat denodenně na těch jednotlivých opatřeních, která máme dané tím strategickým rámcem. A právě proto, že seniori představují heterogenní skupinu, čítají asi tak 2 miliony osob, říkáme, pojďme jim věnovat pozornost. Co říká desatero? Mluví o spravedlivých důchodech, o tom, že je potřeba připravit návrh na dřívější odchod do důchodu pro zaměstnance pracujících ve fyzicky náročných profesích. Desatero mluví o dostupnějších a kvalitních sociálních a zdravotních službách, o podpoře kvalitních a dostupných služeb s důrazem na setrvání v domácím prostředí, v domácím přirozeném prostředí, protože většinou je nám tam prostě nejlépe. Dále desatero mluví o dostupnějším a bezbariérovém bydlení seniorů. Je potřeba se na stárnutí společnosti připravit a apelujeme na to, abychom se připravovali vlastně dokud ještě můžeme. Abychom se co nejméně dostávali do situace, že vlastně zjistíme, že dneska už je pozdě. Podpora sendvičové generace a neformálních rodinných pečujících, tak to je velké téma, já se k tomuto bodu vrátím na závěr svého vystoupení, ale abych nevynechala jednotlivé body desatera, tak zmíním potom přípravu státu na stárnutí společnosti, vlastně kdy si bereme za úkol, že máme zmapovat dopady stárnutí společnosti na státní správu a samosprávu, s tím, že potom v navazujícím akčním plánu, který bude pro období 21 až 25, budeme vytyčovat ty konkrétní indikátory plnění, čili vlastně jak toho dosáhneme. Podporujeme rodiny a mezilidské vztahy, protože senior je stále, nebo měl by být součástí rodiny a nelze ho vlastně nějakým způsobem vytrhnout. Naopak, snažíme se seniory začleňovat a jak jsem říkala, začleňovat je do rodiny a v domácím přirozeném prostředí. Apelujeme na bezpečný život seniorů, boj proti diskriminaci, násilí proti takzvaným šmejdům, zvýšení ochrany spotřebitele. Podporujeme služby primární, podporujeme služby prevence kriminality. Apelujeme na celoživotní učení, trh práce a aktivní stárnutí. Naším smyslem je, musím říct, nejenom třeba to, co každého asi napadne, univerzita třetího věku, ale vůbec i osvěta a tak jako v seniorech vyvolat touhu, aby se vzdělávali nejen pro uplatnění na trhu práce, což je samozřejmě taky nezanedbatelné a potřebné, ale i aby se vzdělávali pro sebe, aby prostě neměli pocit, že jsou na konci života někde odložení a že už se s nimi nepočítá a že nemají do společnosti co přinést. Naopak, pojďme se učit od seniorů, pojďme vytyčovat mezigenerační učení a mezigenerační vzdělávání. Potom ještě bezbariérový veřejný prostor, tak technicky vzato je to samozřejmě taky velmi, velmi důležité. Velmi důležité a osvěta a medializace tématu stárnutí. Tak to samozřejmě především, abychom, jak jsem říkala na začátku, i změnili náhled vůbec na pojem seniora. Když řeknu, bavme se o důstojném seniorovi, tak to zní příliš možná literárně, ale zatím mě nenapadl jiný termín, než vzdát seniorům hold a říkat si, že seniorů vlastně si musíme vážit a že opravdu nechápeme seniora jako někoho, kdo, o koho bychom měli jenom pečovat, protože pečovat samozřejmě ano, ale na druhou stranu se od nich stále učit.
A abych nemluvila příliš dlouho, tak jsem si připravila pár slov k neformálním pečujícím. Neformální pečující, my jsme rádi za to, že můžeme říct, že pečující se snažíme navrhovat i do novely zákona o sociálních službách. Máme připraven návrh na ministerstvu, který budeme předkládat na vládu a kde doplňujeme pečující jako cílovou skupinu. Chtěli bychom, aby zákon o sociálních službách definoval pečující. Chceme, aby se pečující dostali do dílčích druhů sociálních služeb, jako je pečovatelská služba, osobní asistence, odlehčovací asistence, denní stacionář. Chceme, aby zákon o sociálních službách definoval základní činnost pro ty jednotlivé sociální služby jako nácvik dovedností pro zvládání péče o osoby závislé na jejich pomoci. A v neposlední řadě si myslíme, že by se pečujícím mělo dostávat odborné sociální poradenství. Takže děkuji. Děkujeme. Zní to jako spousta práce. Děkuju. A myslím, že nejenom za sebe budu mluvit, když řeknu, že se moc těšíme na zmíněnou novelu a všechny změny s ní související a že se nám všem trochu zase víc uleví. Děkujeme moc, že jste mezi námi dneska a že jste nám tyhle zprávy přinesla. Když se ještě vrátím k tomu uplynulému zhruba tříletému období, v posledních letech se proměnily potřeby nás všech, zažili jsme pocit ohrožení, zásadním způsobem se události dotkly našeho prožitku bezpečí, nejenom nás jako profesionálů, ale vlastně i nás jako lidí. A zároveň jsme zažili nějakou novou energii ve zvládání krizí na úrovni osobní, sousedské, komunitní, na úrovni profesionální a také jsme byli svědkem toho, jak to probíhá na úrovni evropské a stali jsme se toho zjevnou součástí. Já jsem proto moc ráda, že tady dnes můžu přivítat nejenom tady v té úvodní vítací části, ale také jako autora prvního příspěvku Jiřího Horeckého, prezidenta Asociace poskytovatelů sociálních služeb v České republice a současně prezidenta Evropské sítě stárnutí. A chci se ho zeptat, jestli taky se s námi přivítá na začátku, nebo jestli to chce nechat až na svůj příspěvek. Dobře, děkuju. Děkuju moc. Současně tady sedí spousta lidí z týmu Linky seniorů, která dnešní konferenci připravila a kteří přijdou postupně taky ke slovu. Když jsme během přípravy konference se rozhodli pohybovat v prostoru potřeb a rovnováhy, hodně jsme se dostávali do úvah o tom, čí potřeby vlastně máme na mysli, jaké jsou vlastně role nás jako pomáhajících, ale kdo z nás zároveň taky má tu zkušenost, o které mluvila paní místopředsedkyně sněmovny, tu osobní zkušenost s péčí, že je těch úrovní vlastně hodně a tak jsme se rozhodli to trošku rozstřídit a připravit alespoň částečně uspokojení vašich informačních potřeb a to prostřednictvím poustrů, které budou dostupné v předsálí, které budou k vidění v předsálí, také v elektronické podobě a o jejíž obsahu nás teď informuje právě jedna z kolegyň z týmu seniorů Veronika Valentová. Děkuji za předání slova. Dobré dopoledne všem. Je mojí teda milou povinností vás upozornit na ty poustry, které jste už někteří aktivně objevili, tak to je moc fajn. A teda vám teď stručně představím, ale jenom malinko, protože nechci prozrazovat ten obsah. Jak už říkala kolegyně, my jsme chtěli vytvořit poustry takový, který by vám potom byl ještě k užitku, vám jako zejména krizovým pracovníkům, který potkáváte rodinné pečující a kdybyste si mohli hmatatelně něco potom odnést pro vaši práci a tím potažmo vlastně pomoci neformálním pečujícím. Takže v předsálí najdete poustry 3.
Dvě vznikly právě v týmu Linky seniorů a jeden vytvořili kolegyně ze Života 90, kterým děkuju za spolupráci. A ty dva, které vznikly za Linku seniorů, jsou taková dvojčata, ne jednovaječná, ale dvouvaječná, takže se jsou trošku podobný, ale přitom je každý jiný. A najdete tam shrnutý vlastně jako informace, kam jde ve dvou takových základních věcech odkázat rodinné pečující. Ten jeden představuje možnosti, kde, trošku navazuju na příspěvek, kde lze najít odborné sociální poradenství a možná za mě v lepším případně i kvalitní case management právě pro neformální pečující, kteří se hodně často potýkají s tím, že jsou vlastně ztraceni ve všech těch službách na pomezí zdravotní a sociální oblasti. Takže to je ten jeden poster. A ten druhý je to, že vlastně ta krize, to, že někdy vlastně sami nevidí a nedokážou zcela dobře naslouchat svým vlastním potřebám, je dovede až tam, kde by bylo fajn vyhledat odbornou pomoc pro sebe samu. To znamená, ten druhý poster nějak jako mapuje dostupnost psychologické a psychoterapeutické péče v České republice. Zejména vlastně jako finančně dostupné, protože to taky někdy souvisí. Takže to je ten druhý poster. No a třetí poster, ten představuje už vlastně jako konkrétní sociální službu, konkrétní organizace. Je to tísňová péče Života 90, což je jedna vlastně ze služeb, kterou určitě seniori v domácím prostředí a nejen oni rodinní pečující využívají, protože z mý zkušenosti vlastně hodně snižuje riziko nějakého pádu a vlastně předchází nějaké náročné krizové situaci a současně zvyšuje nějaké jako bezpečí jak toho seniora, tak potažmo rodinných pečujících. Tak velmi stručně, moc se na vás budu u poustru těšit, případně určitě tam najdete i kolegyně ze Života 90, takže až si potom budete brát kávu, koláčky a třeba budete po přestávce vycházet ven, tak po pravé straně, než vyjdete z této vily, tak jukněte na poustry. Děkuju. Děkujeme. Poslední taková trošku provozní, ale láková informace je, že u registrace najdete ještě další literaturu, další příspěvky k tématu. Jsou tam jak knížky, které jsou k zakoupení. Jedna z nich je z autorského kolektivu Linky seniorů a někteří z vás ji možná zaznamenali už během minulé konference. Druhá knížka je knížka, která bude představena dnes v poslední části konference. Taková muzická část to bude. Tam literatura, tam hudba. Je na co se těšit. A její autor bude z ní dneska nám číst. Zároveň jsou tam knížky, které jsou pro inspiraci, nejsou úplně k rozebrání. Veronika, vypadá, že by ještě něco potřebovala dodat. Tak možná se projevují nějaké počátky Alzheimerovy nemoci. Já jsem vám zapomněla říct ještě jednu důležitou věc. Na těch posterech je QR kód. To je možná proto, že já jsem takový jako negramotný dinosaurus v těle těch technologiích. A až na konci budete dostávat osvědčení, tak kdo ho otočíte i na druhou stranu, tak ten QR kód budete mít na těch osvědčeních. Ten poputuje s váma. A když si ho v nějaké aplikaci otevřete, tak se vám vlastně neobjeví ty postery, ale objeví se vám zpracovaná tabulka s odkazy právě na psychologickou a psychoterapeutickou pomoc a na to od sociální odborný poradenství a case management a to si můžete odvést na své pracoviště. To je taková důležitá informace, tak se omlouvám, jsem vám ji zapomněla říct, ale nechtěla jsem vám ji zatajit. Děkuju. Děkuji. Knížky jsem řekla a posledním, kdo tady teď vepředu sedí, je moje milá kolegyně Klára Grampová-Janečková a já jí teď předávám slovo. Děkuji moc.